Dobrý den, jmenuji se Petr Hinek a jsem z Centra pro inovace v inženýrském vzdělávání a rád bych vám dneska pověděl něco o nově vznikající univerzitě v Českém Krumlově, kterou připravujeme. Krumlově univerzity je součástí velké mezinárodní iniciativy University for Future. A proč ji zakládáme, když je dneska univerzit moc a studentů málo? Zakládáme ji z prostého důvodu, protože se dlouhý leta snažíme pomáhat českému technickému vysokému školství a následně i humanitnímu školství zlepšovat kvalitu absolventů, zlepšovat kvalitu studia. A ono se to nedaří. Ono se to nedaří z mnoha důvodů, které jsou obecně známý. A jeden z těch pro nás nejdůležitějších momentů je nedůvěra vůči studentům. Dnešní pedagogové nevěří studentům. Když jim zadáte kol, tak vám řeknou, ne, to nemůžete studentům dát, protože to nezvládnou. My si myslíme, a jsme o tom přesvědčení, nebo máme zkušenosti, že ty studenti to zvládnou téměř vždycky, že není se čeho bát. A můžeme uvést příklad. Chceme vlastně studium na bázi vlastní práce, takže chceme do toho zapojovat stavaře, chceme do toho zapojovat stavaře a třeba budování kampusu univerzity, to je obrovské množství stavařských projektů, na kterých můžou spolupracovat studenti a když jsme s tímhletím přišli, s tímhle nápadem k vysokoškolským kantorům, tak nám řekli to nezvládnout, to studentům nemůžete dát. A to je pro nás výzva, takže jdem do toho a tu univerzitu prostě postavíme.